František Jílek, Zrození velkých vynálezů, část pátá. Špioni se vracejí s velmi špatnou náladou. Učenci však nejsou v této chvíli jediní, kteří se snaží podstatu díla odhalit. Pověst o stroji se brzy rozšířila v Londýně i mezi sborem cizích vyslanců. Ti jsou přece vždy ochotní pod pláštěm diplomacie přibalit do svých kufrů i plody průmyslové špionáže. K zakouřenému baráku pod hradem Dudley míří vznešený průvod. Šlechtici v honosných cizokrajných hábitek jsou cestou rozlámaní, ale v očích jim přece svítí lačné napětí. Tohle procesí připomíná putování tří králů k venkovské chýšce s kolíbkou. A tu již trubky chtějí přehlušit hrmot stroje. U domu s ohnivou mašinou zastavuje sám doajen sboru, španělský splnomocněnec u anglického dvora, a za ním zvědavě nakukuje do vrat početný sbor diplomatů s pověřovacími listinami svých veličenstvech. Nazývají Newcomena, nechť jim otevře závory, aby se mohli poklonit právě narozenému stroji, který prý spasí svět. Ale železář je přece jen neotesaný venkovan. Nic na něj neplatí dvorní etikety ani ceremoniál. Nevychovaně odmítá vpustit dovnitř velmožného vyslance a přibuchuje mu dveře před akreditovaným nosem. Newcomen to své štěstí neprodá tak lacino. Na procesí císařských diplomatů se jen snášejí saze z mohutného kouře. A to je vše, co to mohl španělský vyslanec při své špionážní turistice okoukat. Jak svědek Trivald praví, nezbylo mu, než se vrátit do Londýna s velmi špatnou náladou. Ale jak dlouho se podaří skrývat před domácími i zahraničními slídili tak ohromný stroj? Brzy staví železář další motory na dalších dolech, což lze u všech těch strojů rozestavit ozbrojené hlídky. Za rok, za dva jsou všechna tajemství konstrukce přece jen obkreslena a donesena až ke spekulantům. V té chvíli poprvé poněkud utichá Newcomenovo skřípění zubů nad nerovným manželstvím se Saverim, neboť kapitán, třímající patent, je těžko zdolatelnou pevností pro četné padělatele. Úder mužů z kavárny u meče. Tu však jich přichází rok 1715. Newcomen rozevírá list, který právě obdržel, a netuší, že mu přináší dvojí konec. Smrt kapitána Saveryho a konec Newcomena, vynález se ohňového stroje. Jenom na chvíli železář zadoufal, že se mu nyní po Saveryho skonu podaří prokázat, jak ho kapitán jenom zneužíval. Teď přišel okamžik, aby se obhájil, aby se vydal do Londýna. Ne, bylo by to zbytečné. Z Londýna se za Newcomenem už vypravila skupina nepřátelských mužů. Jejich kočáry byly poněkud méně vznešené než španělského vyslance, ale počínali si o to pánovitěji. Neprosili o přístup, jenom poroučeli. Představili se jako majitelé ohňového stroje. Železář nechápal, co je to za směšnou společnost fantastů a co vlastně od něho chtějí. Tak mu to tedy řekli. Nechtějí od něho vůbec nic. Nic až do jeho smrti. Chtějí jen jedno, aby co nejrychleji zmizel. Aby se navždy ztratil a nikdy se už u žádného ohňového stroje neobjevil. Nebo ho poženou před soud. On je pro ně
od této chvíle hlavním černým padělatelem a pak mu ukázali své listiny. Bylo z nich možné vyčíst, že zakoupili všechna patentní práva od vykonavatelů Saveryho odkazu. Newcomen se ještě chytal stébla poslední naděje. Při srážce s kapitánem se mu podařilo obhájit aspoň spolupartnerství, protože nikdo ohňovému stroji nerozuměl jako jeho tvůrce. Jenomže pětice mužů se té jeho naději jenom usmála. Tajemství ohňového stroje přece už dávno neexistuje. Najmou si místo Newcomena desítky schopnějších a vzdělanějších konstruktérů. Ti budou podle jejich rozkazů poslušně montovat a nebudou je rušit připomínáním svých zásluh. Majitelé klidně zasednou v kavárně u meče uprostřed Londýna a tam, v Metlové ulici, budou tito gentlemani, obchodníci a svíčkaři rozhodovat o dalších osudech stroje, budou poroučet nad zatopenými doly a nad cenou, kterou svět bude muset za svou záchranu zaplatit. Tehdy bylo Newcomenovi 52 let. Patent svíraný v tvrdé pěsti majitelů měl platnost ještě 18 roků. Až vyprší, bude železáři právě 70. Nikdy od této chvíle se už Newcomenovo jméno u žádné stavby ohňového stroje neobjevilo. Asi se z něho znovu stal potulný železář. Ani nevíme, kam zmizel. Jen to, že zemřel 5. srpna 1729 a byl pohřben v Londýně na Bunhillových policích do hrobu bezejmenných. Kdo zavinil smrt? Příběh Ivana Polzunova, v němž ohňový stroj začne pracovat v hutích. Čeká nás dlouhé putování, 7 nebo 8 tisíc kilometrů vzdušnou čarou. Za jak dlouho uletí takovou cestu lidská myšlenka? Z Anglie, kdy jsme pátrali po tvůrcích prvního moderního motoru a došli až k železáři Newcomenovi, se budeme muset vydat k pohoří Altaji na hranice Sibiře, Mongolska a Číny. Až tam, pod vrcholky velehor s věčným sněhem, dolétlo semínko myšlenky o novém ohňovém stroji. A právě tady nalezlo svého pokračovatele. Zlatá horečka. Jekaterinburg 1728. Je to křižovatka cest uprostřed Rusy. 2000 kilometrů na západ odtud leží Petrohrad se svými cary a carevnami, 5000 kilometrů na východ se rozprostívá Sibiř. Tu všude kolem, na svazích Uralu, leží v zemi ukryto nezměrné bohatství. Tady má carský dvůr svou pokladnici, doly na zlato, stříbro, měď i železo. Odtud putují konské potahy s náklady drahých kovů po nekonečných cestách k vládcům a cizácké šlechtě. Tady v šachtách a hutích pracují ruští horníci nebo nevolníci, kteří byli odtrženi od půdy. Řadovému vojáku Polzunovovi se zde narodil syn Ivan. Bylo to právě ve chvíli, kdy se na druhém konci světa loučil se životem železář Newcomen. Polzunov se stal jeho hlavním duchovním dědicem. V té době už ohňové stroje nejen pracovaly na mnoha dolech v Anglii a ve Skotsku, ale přeplavili se i na pevninu do dalších zemí. Všude však byly zapřahány jen do čerpadel, jako by se nedokázali ničemu jinému naučit, než pumpovat. Jen z otcova vyprávění se mladý Polzunov dozvídal, že 3 roky před jeho narozením zemřel velký car Petr
a od té doby vše, co pro slávu Ruska vykonal, opět upadalo. Teď vládne carevna Anna Ivanovna s hrskou milců, které si dovezla až z Německa. Cizí šlechta opanovala ruský dvůr. Uralské školy připravují své žáky především pro práci na šachtách a u pecí, ale vládne tu tvrdá vojenská disciplína. Vojenský synek Ivan, vycvičený doma kasárenské kázni, je tu ještě dál cepován v poslušnosti a píli. V roce 1742 nastupuje jako učedník do Jekatěrinburského státního závodu a učí se dobývat i tavit zlato a všechny ostatní kovy. Ural je v té době jedním z hlavních světových středisek hornictví a hutnictví. Ze zdejšího zlata vyrůstá přepich a moc petrohradských carů, ale železo putuje odtud ještě dál do světa. Během 18. století se Rusko stalo hlavním dodavatelem železa i pro Anglii a ta s ním potom zahájila průmyslovou revoluci. V letech, kdy Ivan Polzunov dospíval, stoupal na druhém konci Ruska na své strmé dráze zakladatel ruské vědy, rybářský synek Michail Vasiljevič Lomonosov. Polzunov jistě stejně jako on toužil po vzdělání, po knihách, ale přišel rok 1748. V Petrohradě po palácovém převratu se už chopila vlády dcera Petra Velikého Alžběta Petrovna. Vyhnala cizí šlechtu a začala štědře podporovat vědu a vzdělanost. 20letý Polzunov doufal, že se mu podaří vypravit se do škol. Ale tehdy právě byl povolán ředitelstvím svého závodu a dostal strohý rozkaz. Místo do Moskvy nebo Petrohradu putovat tisíce kilometrů opačným směrem na východ. V Altaji totiž propukla jedna ze zlatých horeček. V podzemí se tam nalezly bohaté zásoby zlata a stříbra. Jenže sem netáhly kolony zlatokopů jako později na Aljašku. Všechny doly měly už svého jediného zlatokopa. Všechno nalezené bohatství se předem stalo dědičným majetkem ruských careven. A ti, kteří tu drahé kovy budou pro ně kopat, sem musí být násilím nahnáni. Jedním z nich byl i Polzunov. A dálný Altaj se od toho roku stal jeho druhým domovem. Prošel křížem krážem celým tím krajem. Věčně ho přesazovali z místo na místo. Asi pro jeho schopnosti s ním ucpávali kdejakou trhlinu. Altajské doly a hutě řídila Kolivano-Voskresenská direkce. Měla tu zvláštnost, že její ředitel Andrej Ivanovič Porošin úřadoval 5000 kilometrů odtud, až v Petrohradě. A každý jeho příkaz sem putoval v kočáře několik měsíců a odpověď dostal naspátky až za půl roku. Dvě myšlenky ve dvou hlavách. Jen jednou svitla Polzunovovi naděje. Bylo to po 10letém putování po všech dolech a hutích Altaje. Rozkázali mu tehdy doprovázet dlouhou kolonu vozů, prohýbajících se pod náklady zlata a stříbra pro carevnu v Petrohradě. S tímto milionovým konvojem procestoval Rus, prošel Moskvou a dorazil k Petrohradské mincovně. Snad doufal, že tu bude moci nějaký čas studovat, nebo že si ho tu ponechají jako báňského znalce. Ale s ponižujícími připomínkami jen potvrdili jeho funkci podšichmistra a vrátili ho zpátky. Na vyšší technická místa byli na Sibiř posíláni vojenští oficíři, zřejmě za trest, když se někde něčím provinili.
Možná však přece tahle cesta změnila celý Polzunovův osud. To je počátek tajemství jeho života. Nedokážeme je rozřešit. Kde přišel na myšlenku svého vynálezu? Setkal se tehdy při své neslavné pouti do Petrohradu s Lomonosovem nebo s jinými učenci? Asi k tomu měl jako malý technický podúředník jen nepatrnou šanci. Ale bylo mu už 30. Snad s odvahou pronikl na univerzitu nebo do nějaké vědecké knihovny. Kdo ví? Jisté je jen to, že právě po návratu až na mongolskou a čínskou hranici měl Polzunov už hlavu plnou docela jiných cílů než dříve. Stal se zajatcem myšlenky ohňového stroje a ten mu za pár let přinesl smrt. Kde se ta myšlenka najednou vzala tam uprostřed Asie? A proč právě tady, na 1000 honů vzdálena od Newcomenovy Anglie, se usídlila v hlavě muže, který ji jediný na světě dokázal posunout dál? Snad přece nalezneme vysvětlení. Polzunov se svým životem velmi blížil právě železáři Newcomenovi. Prolézal tam na Altaji, stejně jako Newcomen v Anglii, všechny doly, opravoval všechny stroje, prohmatával vlastníma rukama tep všech báňských a hutních mechanismů. Přichází duben 1762. Ivan Polzunov se hlásí u samého ředitele Kolivano-Voskresenského závodu. Uklání se a předkládá návrh. Musel na něm pracovat řadu let. Vše je promyšleno, rozpracováno, ukazuje přesné výkresy. Direktor dlouho nechápe, co vlastně chce. Schichtmistr prosí, aby mohl zdokonalit ohňový stroj. Ale vždyť takový stroj není nikde v Rusku dosud provozu. To nevadí. Polzunov chce pro svou vlast postavit stroj, který nezůstane odsouzen jenom k pohonu pump. Dokáže jej přeměnit v motor celého průmyslu. Je třeba oheň dát do služeb všech strojů. Polzunov slibuje, že postaví ohňový stroj, který bude schopen dělat všechno podle našich rozkazů. Vše, cokoliv bude zapotřebí. Především chce, aby jeho nový vynález ulehčil práci budoucím pokolením. Omezenému řediteli se zdají ty řeči jenom blouzněním, ale Polzunov načrtává velmi konkrétní plán. Nejprve vybuduje parní stroj, který bude pohánět hutní dmychadla. Newcomenův stroj dokázal pracovat jen v jednotlivých rázech. Průmysl však potřebuje nepřetržitý chod motoru. Polzunov ukazuje na výkrese, jak tuto otázku vyřeší přidáním dalšího válce s převodovným mechanismem. A jestliže se jeho stroj osvědčí v hutích, pak jej přizpůsobí všem dalším potřebám ruských dílen a manufaktur. Direktor po chvíli přece jenom zbystřil sluch. Také jeho hlavou svitla myšlenka, zda by totiž Polzunovovým novým strojem rovněž on sám nemohl něco popohnat. Samozřejmě svou vlastní kariéru. Byl to totiž týž Andrej Porošin, který ještě přednedávnem řídil všechny doly a hutě jen z Petrohradu na 5000 dálku. Bohužel se teď poměry přiostřily a musel se přestěhovat až sem, na konec světa. V Petrohradě došlo opět k dalším palácovým převratům. Roku 1761 dosedl na strůn Petr III., který nade všem miloval prušácký styl. Sice byl brzy smeten a zavražděn, ale vzbouřenci dosadili za carevnu jeho německou manželku Kateřinu II. Předstírala osvícenství, měla velkorysé mocenské plány,
ale zdědila prázdnou státní pokladnu a chtěla ji za každou cenu brzy naplnit zlatem. To proto teď direktor Porošin musí řídit zlaté a stříbrné doly na Altaj osobně a je ochotný učinit cokoliv, aby odtud na sebe Petrohrad i novou vládkyni upozornil. A tak již při poslechu Polzunovova návrhu spřádá v hlavě dopis. Dovoluji si ohlásit nejvyššímu báňskému kolegiu, že v Altajském závodě, jehož jsem já, Andrej Ivanovič Porošin, ředitelem, byl pod mým velením vynalezen a sestrojen dosud neznámý stroj, který brzy obrodí celý náš průmysl. Ale do těchto jeho úvah nevhodně vpadá Polzunov. Ten ví, jak daleká je cesta od výkresu ke skutečnému stroju. Žádá, aby mohl napřed postavit jen malý pokusný model. Porošin však v duchu již slibuje Petrohradu. Dosažené výsledky našeho stroje již plně potvrdili velké perspektivy, a proto já, direktor Porošin, ne. Polzunov žádá, aby po zhotovení modelu mohl nejprve stroj podrobit důkladným zkouškám a pak prohloubit svá studia. Potom bude nutné zaučit talentované ruské spolupracovníky. A teprve pak možná... Direktor už neposlouchá. Propouští prosebníka a sedá k raportu. Je třeba projektovat velkoryse. Do Petrohradu jeho depeše dorazila ve chvíli, kdy nová carevna dosazovala do úřadů své nové lidi. Žádala rychlé úspěchy a hledala zdroje nových příjmů. A tak předseda báňského kolegia Němec Žlatr při čtení Porošinových řádek také v duchu počítá. Herke, co kdyby ten záhadný stroj z Altaje právě přinesl tu rychlou spásu? A tak na raport připisuje nadějnou větu. Tu myšlenku je třeba pokládat za nový vynález. A hned rozkazuje na dálku přes celou zemi. Nespokojit se s žádným malým modelem. Je třeba projektovat velkoryse. Úředně se nařizuje, že stroj musí být ihned zbudován ve skutečně velkých rozměrech. Dokonce se přesně stanoví jeho výška 11 metrů. Takový stroj už bude před novou carevnou důstojně reprezentovat předsedu báňského kolegia. Tento rozkaz dorazil do altajského Barnaulu až v lednu 1764. Direktor Porošin, jako ostřílený znalec poměrů, přesně věděl, co Šlatr sleduje. Nadešla velká životní příležitost se blízknout. Bez meškání povolal Polzunova a vydal rozkaz. Ihned stavět! Žádné zkoušky a žádná studia se nepovolují. Žádná výuka spolupracovníků nesmí se ztrácet ani jeden den. Těch 11 metrů do výšky nesmí být ničím zdržováno. Carevna Kateřina přece hledá schopné lidi. A Porošin předvede, co vlastně on dokáže. Marně se Polzunov bránil. Zbytečně vysvětloval, že to není v lidských silách. Porošinové nepřipouštějí výmluvy. Podřízení jsou tu proto, aby zdolávali překážky, a ne, aby vysvětlovali, proč je nelze zdolat. Povolují se ti, Ivane Polzunové, k ruce dva pomocníci. A jsi přece synem vojáka, dostal si rozkaz. Dostal k ruce pak dva mladé učně. Dimitrije Levzina a Ivana Černicina. Uprostřed mrazů 22. ledna 1764 museli zahájit práci. Začal se rodit obří stroj. Jen válce měřili přes 3 metry.
Každou součástku bylo třeba ručně vyrobit. Plechy na kotel však museli dodat Porošinovi hamry. Polzunov je několikrát vracel, ale lepší nikdy nedostal. Měsíce míjeli. Přišlo trochu léta a pak zase třeskutá zima. Mrzly prsty i naděje. Ale direkce povízela jen k větším úspěchu. Šlatr z Petrohradu psal netrpělivé urgence. Porošin podrážděně popoháněl. Den má přece 24 hodiny a když se přistane, tak ještě možná o několik navíc. Smrt se protiví rozkazu. Po dvou letech nadlidského úsilí Polzunovovi docházely síly. Nemohl dýchat, těžce kašlal. Pak už začal chrlit krev. Nastávala opět sibirská zima, ale v posledních chvílích se nemohl od stavby odtrhnout. Přicházel domů napůl zmrzlý a v prosinci 1765 byl rozkaz splněn. Ale najednou se ukázalo, že Dmychadla, která měl stroj pohánět, ještě nikdo nepřipravil. Muselo se čekat. Ale Polzunov už čekat nemohl. Nezbýval mu čas. A tak se vrhl do práce i na Dmychadlech. To už se blížilo jaro, ale tady přichází až pozdě. Polzunov doufal, že mu první teplejší dny navrátí zdraví. Pomoci mu však mohl jen okamžik, až jeho stroj začne pracovat. Na konci dubna bylo vše připraveno ke zkoušce. Direkce však napřed chtěla sezvat znalce a oficíry, aby dělali oficiální stafáž. Těsně před první zkouškou, 16. května, Ivan Polzunov opět začal chrlit krev. Ještě ten den zemřel. O týden později jeho žáci Levzin a Černicin uvedli stroj do pokusného chodu. Z dosud zachované úřední záznamy praví, byl zjištěn pravidelný běh stroje. Avšak teprve v létě direktor Porošin zajistil i přípravu tavících pecí pro parní pohon. Tak až 7. srpna, přesně v 6 hodin ráno, byl uveden do provozu první ohňový stroj světa, který sloužil u hutnických pecí. Řadu měsíců pracoval dobře a přinášel velké úspěchy, ale nový stroj se bez pomocné ruky svého tvůrce nemohl nastálo udržet v chodu. Na konci roku vadné plechy kotle nevydržely žár. Nenašel se nikdo, kdo by dokázal provést opravu. A v Petrohradě, 5000 kilometrů odtud, opět propukaly boje různých klik mezi báňským kolegiem a akademií. Nově dosazení akademici, povolaní carevnou z ciziny, zlomili nad altajským strojem hůl. Odsoudili motor k zániku jako bezcenný padělek. A tak byl počase rozmontován a tam někde pod altajskými velehorami na hřbitově rezajícího železa našel po svém kratičkém životě stejně jako Ivan Polzunov smrt. Teprve po 20 letech a opět na jiném konci světa znovu ohňový stroj ožil v hutích. Co bylo touhou všech králů? Příběh Jamese Watta, v němž bude sestrojen klasický parní stroj. Je skličující, jak lidem dlouho trvalo, než naučili oheň pracovat. Nejmíň 500 000 let a možná o hodně víc.
Už v šerem dávno věku se naši předkové poprvé zmocnili ohně. Řekněme, že se za tu dobu až k nám narodilo a umřelo 20 tisíc generací lidí. Kdybychom ty prapředky, ty pradědy, postavili do řady těsně za sebou syna za otce a otce za děda, vznikl by asi 10-kilometrový zástup. Na začátku by stál Homo pekinensis. Ten poprvé překonal svou hrůzu z ohně a udělal si z něho přítele, aby ho hřál. Hlídal před zvěří, pekl mu ulovenou zvěř a také tvrdil špice zbraní. Až po několika statisíciletích, tedy po 8 kilometrech tohoto nevšedního zástupu přes předků, teprve narazíme na onoho slavného, ale neznámého neandertálce, který vynalezl umělé rozněcování ohně. A pak, skoro po celém dalším 100 tisíciletí, tedy už jen asi 100 metrů před koncem té fronty, jiný náš předchůdce, který se nám už navraz podobal, ale chodil ještě nahý, začal ohněm tavit rudy a získal měď a pak i železo. Ale že by dokázal oheň něčím pohybovat, čerpat vodu nebo pohánět stroje? Na tuhle myšlenku přišel ten dlouhatánský 10-kilometrový průvod až na skoro úplně samém konci. Jen 4 metry od nás. Tam někde teprve stojí Newcomen, Polzunov a Watt, jejichž osudy tady vyprávíme. Není to překvapující představa? To všechno, co se potom dělo, ta ohromná přeměna světa k dobru i ke zlu, je namačkána jen do malého kousíčku toho předlouhého zástupu lidí. Jde z toho poznání naděje a jde z toho i strach. Co všechno ještě oheni naučíme a dokážeme ho udržet na úzdě? Neskončí tady někde ten průvod života? Náklad z Jamajky. Tam dole je přístav. Nazývá se Greenock. Je to kus od skotského Glasgow. Voda se tříští o molo, na širém moři ustává bouře, hladina se pomalu uklidňuje, z mraků vychází zase slunce. Ale od přístavu stoupá muž a hlavu má plnou toho rozbouřeného moře. Už se nikdy neuklidní nad zprávou, kterou mu přineslo. Vešel do domu a žena se lekla jeho očí. Co se stalo? Ztroskotala jejich loď. Přišli o všechen majetek. Jejich syn John se utopil. Z 5 svých dětí už s ním pohřbívají 4. Zbyl jim jen ten poslední. Ale ten je od malička nemocný. Sotva se udrží na nohou, jenom kašle a tváře má docela průsvitné. Ten pátý, poslední, se jmenuje James. James Watt. Narodil se v zimě 1736 a nikdo nevěděl, zda vydrží vůbec do jara. Vydržel. Ale slabý zůstal navždy. Nemůže si ani hrát s ostatními dětmi. Nemůže chodit do školy. Je samotářem. Jako by se bál lidí. Učila ho jen maminka. Schudlé otcově dílně, která vyráběla pro lodi různé potřeby pro plavbu, začal od malička sestrojovat námořní astronomické přístroje. Byla to ta nejpřesnější práce, na které se mohl vycvičit. Starý otcův tovaryš převrací v ruce jeho výrobek a brukásy. Jamie, má štěstí v konečcích svých prstů. Ve Skotsku i jemná mechanika ještě patří pod kovářský cech. My si kováři prohlížejí útlé Wattovy ručičky. Smějí se.
Tak se mladík vypravil na dalekou cestu k jihu, až do Londýna. Tam se lze vyučit v cechu mechaniku za 7 let a získat hodně peněz. Vot, ale nemá ani čas, ani peníze. Jenom to štěstí na bříškách svých prstů. A tak mu stačí rok a vrací se zpátky do Skotska s výučním listem a s velkou nadějí v kapse. Obojí však zklamalo. Glasgowští cechaři londýnský výušní list s pohrdáním zneuznali a navždy Vota vyloučili ze svého kruhu. Naděje zemřela první. Od té doby Vot říká, jsem už takové povahy, že všechno vidím jenom černě. Ale pořád tady jsou ty nesmírně šikovné Votovy prsty. Náhodou si jich všimli profesoři na Glasgowské univerzitě, kterým Votovy ruce v nezaměstnanosti něco opravili. Univerzita ještě stále od středověku zůstává státem ve státě, ostrůvkem, kde platí jiné zákony a které ani cechařské představenstvo kovářů nemá co poroučet. Právě v té době se opět něco děje v Greenockském přístavu, kde zakotvují lodě pro Glasgow. Připlouvá tam zaoceánská plachetnice, jede až z Nového světa a z Indiánskem Ameriky tentokrát přiváží nezvyklý náklad. Jsou to astronomické přístroje. Praví se až z Jamajky. Bůh ví, kde se tam vzali a někdo je odkázal, protože jsou celé rozbité, Glasgowské univerzitě jako přínos vědě. Jediný, kdo je ve Skotsku dokáže opravit, je právě James Watt. A proto mu narychlo profesoři vyklízejí ponurý univerzitní sklep. Tam se stěhuje a pouští se s Greatem v ruce jako novopečený univerzitní mechanik do jejich opravy. Skotové jsou Škoti. Tím to vlastně začalo. Celý ten světový převrat. Jeho tajemství leží ukryto právě ve spojení hlavy a prstů Votových s učenými mozky Skotské univerzity. Skoro na celém světě se tehdy ještě na univerzitních katedrách přednášela jen scholastika, meditace a starověcí učenci převlečení do středověkých hábitů. Ale Skotové jsou Skoti. Bylo jim asi na to líto univerzitních platů. A tak se na jejich katedrách poprvé usídlila moderní přírodověra a dokonce i technika. Říkali tomu ovšem zahaleně přírodní filozofie. A tak James Watt začal i filozofovat. Radil se s profesory, sedával vzadu na jejich přednáškách, v jeho sklepní dílně vědeckých přístrojů se konala dostaveníčka nejlepších učitelů a nejzvědavějších žáků. Ten sklep byl jednou z kolébek našich vědeckých laboratoří. Profesor, který tam poprvé vešel a uviděl všemu královat Jamese Watta, oblečeného v jakýchsi monterkách, řekl: uviděl jsem dělníka a také jsem nic víc neočekával. Ale jak jsem se podivil, když jsem poznal, že přede mnou stojí učenec. Byl každou chvíli připraven, aby mě poučil. V technice nastával čas, kdy se musel mechanik spojit s vědcem, aby dokázali jít společně dál. A teď do toho Wattova sklepení už přichází profesor chemie dr. Dick. Je rok 1757 a žáci za ním vnášejí jako neboštíka něco úplně rozbitého. Nikdo neví co. A Watt to má spravit. Je to totiž model Newcomenova ohňového stroje. Watt uviděl něco takového poprvé v životě. Však vy to přivedete k životu, řekl profesor Dick.
Předtím byl model poslán na opravu k nejlepšímu mistru do Londýna, ale vrátil se ještě polámanější. A teď je nutno se seznámit s Wattovou pracovní metodou. Když byl ještě bez práce, přišel za ním nějaký hudby milovný Scott a požádal mladého adepta kovářského cechu. Vyrobte mi flétnu, vy to dokážete. James to dokázal, i když předtím flétnu v životě neviděl. Ale naučil se všemu, co o flétnách od jejich stvoření kdo napsal, a pak se teprve pustil do díla. Když zákazník okříval blahem při jejich prvních tónech, Watt jen pravil. Běda vám, jestli jste mi nepřinesl štěstí. Je to totiž můj první hudební nástroj. Za nějaký čas ho jeden z univerzitních profesorů pověřil, aby mu zase vyrobil varhany. A zase o nich Watt neměl ani potuchy. Prostudoval si celou akustiku a hudební teorii a spíšťal se brzy začala řinout velebná hudba. Pak musel pro glasgowské svobodné zednáře postavit ty největší varhany do jejich slavnostní lóže. Ale nyní stál Watt nad troskami Newcomenova stroje. Co mohlo nastat? Týdny a měsíce studia, dlouhé porady s profesory, zkoušky a pokusy v dílně. Pak vyzbrojen vším, čím mu věda mohla prospět, Watt uvedl model do chodu. Ale nerad. Na začátku ho Newcomenův vynález nijak neohromil. I Watt byl Scott. A motor příliš nenasytně polikal palivo. Říkalo se tehdy o obrovském Newcomenově stroji. Potřebuje celý rudný důl, aby byl vyroben, a celý uhelný důl, aby se uživil. Šetrný Watt se přitom doslova otřásal. A to bylo dobře. Před ústím děla. Začalo to neslavně. Jeho přítel z mládí John Robinson, který byl světoběžníkem, hned se plavil do Ameriky, hned do Indie, snil o rychlejší dopravě a je přemluvil Watta, aby se pokusil o první parní automobil. Již v roce 1759 se James pokoušel sestrojit model samohybného vozu se dvěma Newcomenovými válci, ale v tomto svém zahajovacím pokusu žalostně zklamal. Jeho vozík se nikdy ani nepohnul. James proto na ohňové stroje velmi zanevřel. I na něho přišla jednoho dne láska. A ženy, tehdy jako dnes, stály peníze. Na univerzitě byl sice Watt obklopen vědou, ale také bídou. A tak uvažoval, že si na ženění musí opatřit nějakou živnost. Brzy však poznal, že k tomu nemá ani nejmenší vlohy a zapsal si do svého notýsku. Raději se chci postavit před ústí nabitého děla, než vystavovat účty a uzavírat obchody. A vyřešil to způsobem, který je i pro další jeho světodějnou kariéru typický. Spojil se s obchodníkem, který nerozuměl řemeslu, ale biznisu, smířil se s tím, že mu bude odvádět většinu zisku a že bude pod jeho firmou jako tajný spolupodílník pracovat. Není příjemné to říci. Tehdy to ale byla pro vynálezce ta jediná cesta. Watt se dokázal spokojit nejen s vědou, ale dokázal se spojit i s podnikatelským duchem partnera a s jeho penězi. V tom vězí mnoho z jeho úspěchu. Jinak by prohrál jako mnoho jiných vynálezců. Nejdřív se takto združil jen s Johnem Craigem, dost schopným kramářem, a na glasgowském slaném trhu si otevřeli krámek s jakýmsi smíšeným zbožím. Watt pro Craiga vyráběl jak vědecké přístroje, tak i smyčcové nástroje, fléty, ale i kytary a také hračky, udice na ryby a brejle. Bylo to trochu nedůstojné jeho nesmrtelnosti, ale mohl založit rodinu a naučil se spojovat s obchodníky a hrát v tomto spolku aspoň ty druhé housle. A zatím v něm klíčily opět myšlenky, které sem byly zasety Newcomenovým strojem.
dobře pochopil, jaký tento vynález může vyvolat převrat v celém životě, ale nemohl se smířit s jeho nenasytností. Musí ho nejdříve naučit úspornosti. Měl štěstí, že na Glasgowské univerzitě přednášel profesor Joseph Black, který byl nejlepším průkopníkem rodící se vědy o teple. S Blackem, objevitelem nauky o latentním teple, který se stal jeho přítelem, Watt vedl nekonečné diskuze o příčinách nehospodárnosti dosavadních ohňových strojů. Dospíval k přesvědčení, že neúspornost způsobí stále sídání teploty válce. Hned jeho stěny musely být horké, aby se na nich předčasně nestrážila pára ve vodu. Hned museli být ve chvíli střihu studené vody pro kondenzaci páry co nejchladnější. Všechny moje myšlenky nyní zaujal parní stroj, píše svému příteli doktoru Lindovi na počátku roku 1765. Zkrátka, nemohu na nic jiného myslet, nežli na něj. A pak přichází květen a je neděle. Watt je přetížen svými myšlenkami. Musí na chvíli vypřáhnout. Vydává se za městské hradby a brouzdá se poli a loukami mezi rozkvétajícími stromy. A tam, pod širým nebem, jej přepadla myšlenka jako vnuknutí. Pára má pružné tělo. Když s válcem spojím chladnou nádobu s podtlakem, pára se tam přesune a skondenzuje. A válec může zůstat stále horký. Nuže, tato myšlenka, toto, je nesmrtelný James Watt. To je jeho oddělený kondenzátor. To je jeho sláva. To je jeho epochální zdokonalení Newcomenova stroje, se kterým se jinak mnoho nezměnilo. Je to málo? Je to hodně? Touto myšlenkou se trojnásobně zvýšila hospodárnost Newcomenova motoru. Svět zná Watta a nezná Newcomena. Ale trvalo ještě 20 let, než se ta uhrančivá myšlenka stala skutečností. V prvních letech se stala jen Wattovou zlou sudbou. Vážení posluchači, a jak to bylo s Jamesem Wattem a jeho parním strojem dál, se dozvíte při příštím pokračování čtení z knihy.